Ze slabého medvídka až na nejsilnějšího Glamrock Freddyho. Podaří se mi zastavit Glamrock Chico? No tak se ukaž, Glamrock Chico, tenhle souboj prohraješ, já jsem silnější! No to určitě ty hloupej Freddy, haha, rozbil ti palice! Au, Glamrock Chico, co to děláš? Já vyhraju, ti říkám! Lidi, musíme jí zmlátit, ale ona je hrozně dobrá, jdem do ní, au! Ty seš jenom malej medvídek, uvidíš, jak dostaneš, bam! Au, moje hlava, to hrozně bolí, lidi, to hrozně bolí, já ji nemůžu trefit, jak mám krátký ruce. No tak, jedem, ukaž se, au! Oh, lidi, ona mě zmlátila, a už mě nej, prosím. Příště už nic nezkoušej! Navždycky budeš v historii zapsaný jako loser, Freddy! Cože? Lidi, proč je na mě tak zlá? Já jsem nic špatného neudělal! Vypadni odsaď, lůzra, nikdo už tady od tebe nestojí! Nikdo, opravdu nikdo, a ani ty, Katko, moje kamarádko? Ne, padej pryč! OK, tak jo, tak já už odcházím. Lidi, tohle Glamrock Chico neprojde, já jí to vrátím. Ještě nevím jak, protože jak můžete vidět, já jsem prostě úplně mini medvídek, jo, jsem malinký a roztomilej, ale Glamrock Chico si ke mně tohle dovolovat nebude. Lidi, tady tenhle týpek, co tady čeká, mi psal, že prej on by mě mohl dokázat pomoct se stát silnějším, ale nevím jak. Nazdar, kámo, to jsem já, my jsme si psali, já bych chtěl být silný, aspoň jako ty. Koukněte se, jaký má svaly. Jo, jako já? To nepůjde jen tak, kamaráde, to nepůjde. Ty seš malej medvídek a já jsem masa svalů. Jestli chceš být silná jako já, tak musíš brát takovou jednu zakázanou látku, kterou ti můžu klidně prodat. Za 1 milion. Jak jako za 1 milion? Koukni se, jak jsem malej roztomilej medvídek, kde bych asi 1 milion proboha vzal. Nemůžeš mi to dát zadarmo třeba, nebo tak? Hele, to asi ne, ale mám problém s jednou bábou. Granny, nevím, jestli ji znáš. Jestli se ti podaří sejmout, tak bych ti tenhle tvar dali zadarmo. Žije někde v poušti, musíš ji vystopovat. Tady máš pistole a fotku, poraď si s ní, OK? Jinak si tě najdu. Počkat, já mám sejmout Granny? Lidi, já vím, že Granny je děsivá, ale já nejsem žádný zabiják, ale jenom medvídek. Každopádně mi asi nic jiného nezbývá. Jo, šéfe, tak já jdu na to, drž mi palce. Jestli selžeš, tak si tě najdu. OK, neboj, určitě se to povede. Prej by měla být někde v poušti, takže tam jdeme. Ty jo, lidi, už tady procházím několik hodin po poušti. Jako je tady hodně baráků, ale Granny jsem zatím nikde neviděl. Možná se zajdu někoho zeptat, jestli třeba místní lidi nebudou vědět, kde se nachází. Každopádně já nechci, aby jí varovali, že jí hledám. Třeba by potom utekla. Nevím, jaký s ní tady mají vztah. No, jdeme to zjistit. Tady je nějaká paní. Madam, mohla byste ke mně blíž, abych měl otázku. Ano, co si přeješ, ty roztomilej medvíd? No, madam, mě by zajímalo, znáte Granny? Je to taková stará babička, šílená, zlá. Prý by měla být někde tady, neznáte jí? Nekřič její jméno, ona mi zabila manžela. Já mám hrozný strach. Ty, proč jí hledáš? Ty jsi její kamarád? Ne, nejsem. Ona si myslí, že jsem kámoš Granny, nebo co? Ne, nejsem její kámoš, já se jí snažím eliminovat. Dokázala byste mi nějak pomoct? Já bohužel nevím, kde je, ale jestli se ti to podaří, tak budeš hrdina. Všem nám tady zabijí kamarády a rodinu. Dobře, madam, tak jo, sice jste mi moc nepomohla, ale pro vás to udělám. A hlavně pro sebe, protože já to chci té Glamrock Chico vrátit. Takže já jdu pokračovat v prozkoumávání pouští, snad na ní narazíme. Není tohle Granny? Ne, to je jenom zajíček, škoda. Že bych se zašel poptat třeba do obchodu, tam by někdo mohl vědět, ne? Dobrý den, pane, já bych měl otázku, neznáte Granny? Och, to myslíš vážně? Granny mi tady zabila kolegu, když nám tady kradla jídlo. Proč se jí pokoušíš najít? No víte, já jí chci všechno zlý, co vám tady udělala, vrátit a chci, aby za to pořádně zaplatila. Jo, lidi, vůbec to nedělám kvůli sobě, vůbec, fakt ne. Och, tak to ti nepomůžu, ale hodně štěstí. Nachází se někde v poušti, ale nikdo neví kde. Dávej si bacha. Jo, to budu, pane, to budu. Děkuju a naschle. Prý by měla být v poušti, nikdo neví kde přesně. Musíme pátrat, nic jiného mi nezbývá. Lidi, nejsem si 100% jistý, ale myslím si, že jsem ji našel. O můj bože, ona má pistoli, já naštěstí taky mám, ale ona má nějakou automatickou, ta Granny je úplně šílená. Musím se krýt, jdeme do ní, kde pak je? Musíme jí sejmout, je to náš úkol, lidi, a já ho musím dodržet. Pokračujem, ona je strašně silná. Granny, prosím, položte zbraň, můžeme spolu jednat. Granny, prosím. Vypadá to, že ona jednat moc nechce. Já tě sejmu, podej odsaď.
Co si to opovažuješ mi říkat hnusnej medvídku, víš, kdo já jsem? Já jsem ten nejrostomilejší medvídek na světě. Bojuj, Granny, bojuj. O můj bože, lidi, mě to strašně bolí ty rány, co dostávám. Ani nevíte jak. Ta Granny je tak nechutná a zlá. Já se jí úplně bojím. Rychle, kryjem se. Jdem do ní. Oni mi pomáhají místní lidi. Místní mi pomáhají z Granny. O, to je super. Přesně něco takového jsem potřeboval. Ona je extrémně silná. O můj bože, tohle je strašný souboj. Tak, lidi, že bych jí sejmul. Ona začala hořet, jakmile jsem jí sejmul. Ona asi úplně prokletá, zdráme odsaď pryč, dřív než přijdu Poldové. Tohle to bylo hodně napínavý, ale jsem strašně rád, že jsme ji našli. Někde tady by měl být ten týpek. Tady je. Šéfe, všechno už je vyřízený. Granny už není mezi náma, podařilo se jí sejmout. Popravdě jsem čekal, že ona sejme tebe. Seš dobrý, nezdáš se. Dodržel slib, takže já dodržím svůj. Tenhle lektvar, po něm budeš silnější. Možná se z tebe ustane Glamrock Freddy, který má sílu 1 000 000. Jo, OK, tak já to jdu vypít, lidi. Piju, fuj, to je nechutný. Wow, co se to stalo? Tohle, to není Glamrock Freddy, tohle, to je Toy Freddy, který má sílu jenom 100. Takhle Glamrockčíku neporazím, ty jsi mi kecal, tenhle tvar nefunguje. Vrať mi prachy nebo tak něco. Hele, nevím, co si o mě myslíš, takhle se mnou mluvit nebudeš, za prvé, jo, a za druhé, jsi mi nedal ani korunu. Takovýhle chování si odpust, mladý, jo? Víš, kdo já jsem? Pardon, pane, já se omlouvám, nechci mít problémy, prosím. Padej odsaď, co nejrychleji. OK, omlouvám se, lidi, to jsem neměl dělat, OK, tenhle týpek, vidíte, jak je namakanej. Tohle jsem trošku přehnal, ale on mi kecal, já jsem jenom Toy Freddy, já chci být Glamrock Freddy, takhle Glamrockčíku nemá možnost porazit. Toy Freddy je oproti Glamrockčíce pořád slabej, ale já nevím, jak se mám stát silnějším. Lidi, co kdybych si zašel do fitka, tam bych mohl nějakou sílu nabrat, abych měl pořádný bicáky a dával jsem pořádný rány. A s Glamrockčíkou bych si přece jenom mohl poradit, ne? Vstup je zadarmo, tak si jdeme zacvičit. Hele, ty hnusnej medvěde, co tady děláš? Tohle je fitko pro lidi. Madam, cože, prosím, tady, já si chci jenom zacvičit, já nemám žádný problém, jenom si chci zacvičit, jo? Hele, jako, ne, tady být nemůžeš, je to jenom pro lidi. Ale tak já si myslím, že by tady mohl zůstat, ne? Je to docela roztomilý medvídek. Ne, to teda nemohu. Madam, já si chci jenom v klidu zacvičit a nechci mít problémy, prosím, jo? Mám zavolat Poldy? Porušuješ zákony! Ne, Poldy nevolejte, OK? Poldy nevolejte. Lidi, co to je za paní? Proč mě tady nenechá si zacvičit a jak se mám stát silnější bez fitka? To bylo jediné, co mě napadlo. Proč je ten život tak těžký? To je fakt na nic, já si nikdy v životě nezatrénuju. Hele, medvídku, proč brečíš? Pojď do fitka a když tam budeš se mnou, tak ti nikdo nic říkat nebude. Jo, těší mě, já jsem Petr, jsem soukromý trenér. Klidně tě budu trénovat zadarmo, teď mám stejně hodinku volno. Prosím, pane, to myslíte vážně? Vy mi opravdu pomůžete? Jasně, já pomáhám lidem. A i medvídku. Vy jste tak dobrá duše, pane, moc děkuju. Co si dáme jako první, tyjo? Pane, co budeme dělat jako první? Je tady docela narváno. Jako první si dáš bench press. Mazej makat, kámo. OK, tak jo, já jdu na to. Lidi, koukněte se, už trénuju, Glamrockčíka neví, s kým si zahrává. Jo, já jsem sice zatím jenom Toy Freddy, ale já ji i tak porazím. Já získám tu největší sílu, co můžu mít. Už prostě makám na 100%, dřu, jak nejvíc dokážu a věřím, že to zvládnu. Lidi, moje síla roste, pořád na Glamrockčíku nemám, ale líbí se mi to, jsem opravdu dobrý. Krásná práce, teď pojď na zhyby. OK, jde se zhybovat. Lidi, ani by mě ve snu nenapadlo, že udělám tolik zhybů, protože můžete vidět, že já jsem celkem baculatej medvídek, mám docela velký pupek, ale jo, zhybuju docela dobře, teď si dávám mini pauzu, ale to je jedno, já prostě potřebuji mít co největší svaly. Makej! Jasně, šéfe, makám jak nejvíc dokážu. A teď na zem, sedy lehy. OK, jdeme na to. Yes, makáme, lidi, moje síla je pořád větší a větší, ale není to nic převratného. Glamrock Freddy má sílu 1 000 000 a to já ani zdaleka nemám, jo, síla 150... Pořád není 1 000 000, co si budem? Uvidíme, kolik budeme mít, až dokončíme tenhle trénink. Jedem. Hele, Freddy, já už musím jít za jiným klientem. Bylo to dobrý, tak makej a ať se daří v osobním životě. Rád jsem tě potkal. Počkat, on už můj trenér musel odejít, lidi. A já mám sílu jenom 200. Teď už musíme poradit sami. Abych vám řekl pravdu, tak teď celkem riskuju. Snažím se najít Hulka, protože kdo jiný je prostě nejsilnější v GTAčku než Hulk. Jo, Hulk je mega silný.
silný, všichni znáte Halka. Ale on není moc příjemný, když potká cizí lidi nebo i cizí medvídky. Tak uvidíme, jestli mi něco neudělá. Já prostě tu Glamrockčíku potřebuju porazit. Jo, víte, jak se ke mně zachovala, ale docela riskuju. Riskuju, že se mi něco stane. Hele, šéfe, stůj, nevíš, kde je Halk? Halo! Neblázni, tam nejdeš za Halkem. Jdu, ty víš, kde je? To nemám tušení, ale hodně riskuješ. Už jedu, čau, nechci se s tebou bavit. OK, pane, pardon. Každopádně Halk by měl být někde tady. Jdeme pokračovat v hledání. Kde by ten Halk tak mohl být, lidi? Kéž bych... Co jsem to slyšel? Já jsem slyšel Halka. Odkaď to jde? To jde tady někde ze spodu. On je pod zemí. Já jsem slyšel slovo Halk. Halku. O můj bože, lidi. O můj bože, to je doopravdy Halk. Nevím, jak mám postupovat. Celkem se ho bojím, ale uvidíme. On tancuje. Halku, nazdar, hele. Potřeboval bych pomoc. Prosím, nezabíjej mě, jo? Halk má kamaráda. Ahoj, kámo. Počkej, Halku, já jsem pro tebe kámoš. Neublížíš mi. Chci se jenom ujistit. Halk hodný, co to říkat? No, oni nějaký lidi říkají lži, znáš to, jo? Prostě pomluvej, drby se šíří světem. Já bych potřeboval pomoc, kámo. Jak bych se mohl stát tím nejsilnějším stvořením hned po tobě. Chtěl bych být totiž Glamrock Freddy a nejenom tenhle trapnej Toy Freddy. Chtěl bych mít sílu 1 milion. Haha, síla 1 milion je pro Halka trapná. Já mám sílu 10, ale můžu ti pomoct. Ale já mám hrozný hlad, ulovil bys mi nějaký jídlo, pak ti pomůžu. OK, něco ti ulovím, jsme v lese, tak jo, počkej tady, Halku. A pak mi pomůžeš, jasný? Lidi trošku jsou bojím, je takový divnej, přece jenom pořád tancuje. Jo, OK, beru, ale jestli se ti to nepovede, tak s ním tebe. Počkat, to je jenom vtip, že jo? Jo, ha. OK, dobře. Jo, lidi, chápu, proč se ho někteří obyvatelé Los Santos bojí. Je takovej podivnej a hodně namakanej, takže bez něj strach, co si budem? Teď jdeme najít nějaký jídlo, ať ho můžeme nasytit a pomůže nám. Nejsem žádnej super lovec, ale já věřím, že to zvládne. Tady je jelen! Tady jsou nějaký zvířata, lidi, já mám ještě tu pistoli od toho týpka. Tak, máme to, paráda, jdeme mu to odnést. Doufám, že tady tohle bude pro Halka stačit. Je to docela dost velký kus masa, tomu snad bude stačit, ne? Halku, tady máš jídlo, co jsem ti ulovil. Je to docela dost velká porce, ne? Pro Halka jedna hubka, ale rád ti pomůžu. Proto, aby se stal silnějším, tak musíš sníst Huggyho Wuggyho. Počkat, to myslíš vážně? Já mám sníst Huggyho Wuggyho? What? Jo, já jsem snědl Kissy Missy a vidíš, jak jsem silný. Teď musíš sníst Huggyho Wuggyho. A dokázal bys mi pomoct, jako třeba kde ho najdu, nebo tak já se s Huggy Wuggym vůbec neznám. Lidi, co to po mně chce, abych snědl Huggyho Wuggyho? Je Huggy Wuggy vůbec jedle? Já jsem nad tím nikdy nepřemýšlel, že bych jedl Huggyho. O můj bože. Jo, prostě jen sníš Huggyho. A už mě dej pokoj, chci jít jíst moje jídlo. OK, pardon, pane Halku, omlouvám se a už vás nebudu otravovat. Naschledanou. To mi teda moc nepomohlo, ale jsem aspoň okruček blíž k tomu se stát super Glamrock Freddy. Jak ale najdu a ulovím Huggyho Wuggyho, to opravdu nevím. Někde tady, mezi bezdomovcema, by měl žít profesor, který Huggyho Wuggyho vytvořil. Samozřejmě oni ho vyhodili z práce, za to, že vytvořil hračku, co je prostě zlá a ubližuje lidem, takže je teď bezdomovec. On by mě mohl pomoct Huggyho Wuggyho najít. Každopádně tady to vypadá opravdu strašně a je mi celkem líto, že tady musí žít. Halo, není tady někde profesor? Halo, hledám profesora. Pane, dobrý den. Ahoj, kdo pak jsi? No, víte, já jsem Freddy a hledám Huggyho Wuggyho. Řeknu vám to na rovinu, hledám Huggyho Wuggyho. Kvůli tomu jsem přišel o práci a musím žít tady. Nejradši bych ho zabil a pomstil jsem. Vy se mu chcete pomstit a já bych vám s tím mohl pomoct, pane. Proč jste to vlastně už dávno neudělal? Protože Huggy Wuggy je strašně nebezpečný a já se bojím. Ty ho chceš taky sejmout, nebo co? Jo, já ho potřebuju sejmout. Dokázal byste mi poradit, jak ho můžu najít, kde bys tak mohl schovávat? Jo, znám Huggyho Wuggyho, jako svoje boty. On rád je na horách. Proto tam už nejezdí turisti. Počkat, to jak se ztráceli ti turisti na horách? Asi 50 ztracených turistů to Huggy Wuggy je snědl, nebo co s nima udělal? Jo, on je strašně zlej. Na Mount Chiliad by měl být. Nevím, jak ho chceš zastavit. Holýma rukama to nepůjde. Možná tak tankem.
tankem. OK, děkuji za všechny rady, pane, a nevím, kde asi vezmu tank, ale pistol by nestačila. Ty blázne, když na něj šlo celý oddělení poldu a selhali. Dobře, děkuji, pane, já už půjdu. Lidi, ten profesor je tak extrémně divnej. Každopádně já teď potřebuji sehnat nějaký dobrý armádní vybavení, jinak si asi s Hagim Vagim neporadím. A já nechci zemřít, jo? Já nechci zemřít při tom, co budu lovit. Asi se ptáte, kam mám namířeno. No, já se jdu zapsat do armády, protože mě nenapadlo, jak jinak bych ten tank mohl získat. Uvidíme, jestli mě vezmou. Jsem totiž takovej trošku baculotej medvídek, ale podle mě by o mě mohli mít zájem. Nebo ne? Uvidíme. Dobrý den, pane, já bych měl zájem stát se členem armády. Těší mě, já se starám o to, abych nabíral nové členy. Aktuálně máme nedostatek vojáků. Proto, aby jsme tě přijmuli, mi musíš ukázat, že dokážeš dát 5 kliků. 5 kliků, jo, to je jako všechno. No, tak se koukejte. 1, 2, 3, 4, 5. No tak, jest, 5, 6, 7. Jo, dokážu to úplně v klidu. Vítej mezi námi v armádě. Počkat, tohle to bylo jako všechno? Cože, to je takhle lehký? Jo, běž dovnitř. OK, tak jo, díky, šéfe. Každopádně já si teď potřebuji získat nějak tank a nemám od něj klíče. Budu se asi zeptat tady nějakých vojáků, jestli mi neřeknou, kde si mám půjčit klíče na tank. Uvidíme, snad to klapne. Potřebuju ten tank, nutně ho potřebuju. Pane, mohl bych se na něco zeptat? Ano, co pak si přeješ, vojne? No, já bych si potřeboval půjčit tank, lidi, co mám říct. Potřebuji si půjčit tank, abych vyhubil krysy, co mám pod domem. To je divný požadavek. Opravdu? Jo, ty krysy, oni mi snědli úplně všechno jídlo a sýr. Cože? Všechen sýr? Já sýr zbožňuju. Tady máš klíč od tanku. Ukaž jim, kde je tady král. Děkuju, pane, děkuju. Nashledanou. Lidi, nečekal jsem, že to bude takhle easy, ale je to dobrý. Jak můžete vidět, už mám namířenu na vrchol Mount Chiliadu a jdu si poradit s Hagim Vagim. Nikdo kromě mě to zatím nedokázal, tak snad to zvládnu já. Držte mi palce, celkem se bojím. Ten profesor byl hodně vyděšený. OK, už jsme skoro na vrcholu, lidi. Zatím jsem ho neviděl. Počkat, on je hned tady a vůbec nevidím a střílíme, bum! Dobrý, tak, že bychom ho měli, Hagi, bam! O můj bože, jdem tam, rychle, že by se mi ho podařilo, já jsem ho sejmul, jdeme ho sníst, tak, mňám! Lidi, koukejte se na to, já jsem Glamrock Freddy, co má sílu 1 000 000. Jdeme najít Glamrock Chico, doufám, že bude tam, kde předtím. Glamrock Chico, přišel jsem si pro tebe, teď ti to vrátím, na malýho medvídka si dovoluješ, co? Ale na mě už by si zdovolovat neměla. Zmlátím tě jako poprvé, OK, tak to chci vidět, Glamrock Chico. Tak bojuj, bum. Koukněte se, jak jsem silnej, lidi. Bam. Glamrock Chico, co? Stačilo? Lidi, my jsme to dokázali. My jsme se stali Glamrock Freddy, který má sílu 1 000 000. Ten nejsilnější Glamrock Freddy v historii. Dejte like a já vám děkuji za sledování videa.